Výchova a nevýchova dětí. V minulých generacích znamenalo vychovávat děti tak, že se dávaly fyzické tresty téměř za každou chybičku, které dítě udělalo. To byla podle mne hloupost. Podívejte se, kolik lidí tehdejších děti mají špatné vztahy se svými rodiči. Kolik lidí dokonce má na drogách či alkoholu závislost. Nebyla dětem dostatečně dávaná láska. To byla veliká chyba. V dnešní době zase je populární takzvaná nevýchova. Jinak řečeno, dělej si, co chceš. A to je také podle mého špatně. Ano, dítě si má umět říct svůj názor. Ale také musí umět pozdravit paní učitelku nebo souseda. A to dnešní děti moc neumí. Je důležité vychovávat cílevědomě děti, které mají úctu k dospělým. Najděte si vlastní cestu. Řiďte se zdravým rozumem a hlasem vašeho srdce.